Krásný den z Malostranské besedy, zdravíme vás opět u dalšího našeho podcastu. Dneska budeme rozhovor vést já, David Pešek Dvořák a kolega Martin Vodehnal. Ahoj Martine. Ahoj Davide. A naším hostem je hudebník, skladatel, textař, scénárista, spisovatel, malíř, bývalý malostraňák Martin Němec. Ahoj Martine. Toho času nezaměstnaný, myslíš o mě? Jako všichni jsme nezaměstnaní, tak si vymýšlíme tady podcasty a tak dále. Ahoj Davide, ahoj Martine. Ahoj. My tě zdravíme. Martine, sedíme na pódiu, na kterém jsi hodně často hrál a hraješ a doufáme, že budeš hrát v klubu, který jsi mnohokrát navštívil. Jaký to je teď dívat se do toho prázdného sálu? Prosím tě, není to úplně veselý. Já jsem si myslel, že touhle dobou už tady budeme třeba jako povídat a hrát lidem, protože jsem takový trvalý trošku skeptický, ale optimista. A vždycky, když se rozsvítí to světlo na konci toho tunelu, tak zjistím, že to je jenom odraz mu, jak si zapaluju cigáru, ale že to opravdu nevypadá na lepší časy. Takže já mám k tomu klubu strašně srdcový vztah. Po všech stránkách, měl jsem tady řadu výstav, mám tady strašně kamarádů a hrál jsem tady mnohokrát s oběma kapelama, to znamená s Lily Marlen i s Precedence. Lily Marlen dokonce jsme tady založili, s oběma kapelama tady zkoušeli. Bydl jsem 7 let několik metrů odsaď, chodil jsem sem i v zimě v papučích. K tomu se určitě dostaneme, jako k tvém bydlištím tady na malé straně. K mému nebydlišti na malé straně. Už nebydlišti, bohužel. No, na malé straně se bydlel dlouhou dobu a to na těch nejrůznějších místech. Jo. Čím tě k sobě tohleto místo tak poutalo a proč si ho vlastně nakonec opustil? Tak tohle místo jako mělo neuvěřitelný genius Lucí. Já jsem v podstatě od svý 4. třídy základní školy jsme se nastěhovali. Bylo to zvláštní místo, tady jako Úvoz, ulice, která následuje nad Nerudovkou a z druhé strany je Loretánská. Mezi nima je strašně velký rozdíl, doslova 5 pater, takže já jsem chodil domů buď to tím Úvozem, kam jsem chodil na 9letku naproti, anebo z té Loretánské, kde byl Hrzánský palác. Mysleli jsme si, oni nás pak o tom tak jako vyšperovali, protože si to zabralo předsednictvo vlády. Tak jsme potom vyzvonili klíčem a tu změnu a mysleli jsme, že nám to vrátí a oni zabavili zbytek toho baráku. No a pak jsem dlouho bydlel se svojí manželkou, když jsme začali počínat děti. Ne, když už byla počatá Madlenka, vlastně se tam narodila v Míšenské ulici, tady za rohem směrem ke Kampě. A tehdy celé to místo tady a všechny místa kolem byly opředené takovou romantikou. Člověk sice už nepotkával úplně Nerudu, i když pamatuju hodně, ale Egona Bondyho často. A pak se to místo začalo trošku měnit, že po té revoluci každý Ital, který přijel do Prahy, přešel kolem našeho baráku, jednou střízlivý, po druhý ožadalej, začal tady jezdit takový ten disneyovský vláček a tyhle věci. Ale to už jsme bydleli tady na rohu Malostranského náměstí a Mostecké ulice, v tom slavném domě, kde bydlel Podskalský a kde se točil Kolia. Takže opravdu jsem s tím s regionem srostlej a před pár lety jsem to vzdal, asi tuším, že před 8, protože už ten nával toho turismu jako mě to odcizoval. Měl jsem pocit, jako, že už to úplně není ono. Trošku se z toho stal, jak říkám, taky Disneyland. Ty fasády se tak jako nacely barevně, ty starý renesanční trámy Ukrajinci vyhodili do kontejnerů a zůstal jenom takový jakoby povrch. Jo. Teďko díky té těžké době, jak se to tady vylidnilo, tak zase mám takový ten pocit, jako že se tady dá nadechnout. Ale až doba bude méně těživá a bude lehčí, tak se to zase vrátí patrně zpátky. A měl bys chuť vrátit se sem vlastně jako na tu malou stranu, když to právě teď vidíš v uvozovkách vylidněný? Já mám rád strašně vinohrady. Královské vinohrady, jak říkal Sahara, můj kolega. A chodil jsem tam do školy na střední Úbrom. Bydleli jsme tam kdysi ve Slezské a ve Slezské mám už přes 30 let ateliér, takže k tomu místu mám taky vřelej vztah a bydlíme teďko na úžasném místě na Smetance a koukáme na Rígrák a máme pejska a do toho Rígráku je to opravdu přes ulici, takže asi už nevrátí se žádná z nich. Jasně, chápu. No a když jsem tady na té malé straně, Marti, tady tvoje oblíbená místa. Vím, že určitě u Hrocha, Malostranská beseda je jasná, to nebudeme nějak rozporovat, ale u Hrocha a další?
Ano, tak já jsem jako poměrně výrazný chodič na pivo. Ne z toho důvodu, jako, že bych bez toho piva nemohl být. U nás v Lednici se nenajde pivo, ale beru to jako společenskou věc. Myslím, že ta Praha nebo Čechy vůbec vždycky byly takový výlučný v tom, že se u jednoho stolu sešel vlastně intelektuál, zedník, nezaměstnaný, rockový muzikant, to znamená druhý nezaměstnaný, a byli spolu v pohodě a nekastovalo se. Jo. Já ani nerad sedím jenom s muzikantama, protože se baví furt jak idioti o muzice. Že? To samý s výtvarníkama, kde bych zasednul, což se mnohokrát stalo se spolužákama z akademie, tak se furt řeší jenom to výtvarní umění. Takže já mám právě rád, když je tam jako tu právník jeden, tu prostě nevím kdo. A to je takový zvláštní sociální koktejl, prostě, který ti něco přináší, jako se nepohybuješ v kruhu. Rozumím. Ale ve spirále. Většinou po těch 8 pivek. Ano, takže oblíbená debata, jako co je lepší, hladinka, čochtán, mlíko. Já piju mlíko teda. Já vím, že tady dole v baráku zažil, že se mi za to nějaký sladek nebo nějaký machr z pivovaru plzeňského vysmíval. Já vím svoje, prostě jsou v tom leta nikoliv odříkání, ale naopak. To, ale jsou hospody, kde mlíko mi neudělají a taky tam můžu posedět. Ale kde mi řeknou, jako běžte si tam, kde takovýhle blbosti dělají, tak tam už víckrát nejdu. Takže já sice už tady nebydlím, ale vracím se sem, jako buď to za váma kluci, za publikem, anebo za pivem. Malostranská beseda ale dřív o pivu úplně nebyla. Tady na baru byly dlouhý leta hláče, takže za pivem si sem asi nechodil. Co tě sem přivedlo? Pamatuješ si, když jsi tady byl poprvý? Bylo to strašně jednoduchý, protože když se zavřelo úrok, tak bylo otevřeno ještě v besedě. Nehledě k tomu, mě se vždycky na besedě líbilo, vlastně to o čem mluvím, tak je ten mix. Tady byl Robert Radosta, který měl zvláštní dramaturgii, takže jeden den tady hráli Kotlikáři prostě s odpuštěním, druhý den nějaká rocková kapela, pak nějaký jazz a bylo docela dobrý, že se tady ty muzikanti scházeli a jako spolu zněli, jako, že to bylo v pohodě. Když jsem tady poprvé potkal Roberta Radostu, když jsem tady byl snad poprvé, tak jsme se porvali a to je vždycky znamení, jako, že to bude silný vztah. Trvalej. Nikoliv krvavý. Tato historka možná bude zajímat lidi. Tak... Co, kvůli čemu jsme se porvali? No to přece už nemůžu vědět. A věděl jsi to v tu chvíli, jste se porvali? V tu chvíli samozřejmě. Jo. Z lásky to bylo. Tak. Z lásky. Teď jsem nedávno navštívil svého jednoho kamaráda, výtvarníka, a když jsem odcházel, tak jsem na něm roztrhal košili a taky to bylo z lásky. Chápeme. Prej můžu přijít ještě kdykoliv na návštěvu. Martin, když se dostaneme vlastně, seš malíř. Jak tě ovlivnili rodiče? Protože to oba dva byli vlastně výtvarníci. Bylo to z toho důvodu vlastně, že rodiče výtvarníci, tak ty jsi se dal na stejnou dráhu? Jsem vůbec neuvažoval, na jakou se dám dráhu, protože táta byl malíř a restaurátor, maminka Monína vrhářka a textilní výtvarnice. A byl jsem obklopený obrázkama, knížkama o umění, takže já jsem vůbec jako... neuvažoval o tom, že bych mohl být něco jiného. Proto nutně muselo nastat jako v té pubertě takový jako protest a začal jsem se zajímat o tu rockovou hudbu k velké radosti mých rodičů. A pak jsem na té střední škole samozřejmě začal zakládat kapely, což většinou ty lidi, když maturovali a dostali rozum, tak toho nechali a mě už to zůstalo v ruce, jak Černý Petr. Ale samozřejmě byl jsem úplně předurčený k tomu být malíř, vystudoval jsem střední UMPRUM na Žižkově náměstí, na což strašně rád vzpomínám a dodnes mám o tamteď kamaráde. Pak jsem 6 let studoval akademii a to už těch 10 let je moc, jako, takže jsem postupně k tomu malíctví začínal mít takový antagonní jako postoj a ta muzika mi pomohla se od toho jakoby oprostit. A jak říkám, k nadšení teda rodičů, kteří přišli na koncert Precedence nějaký a já jsem jim říkal, ale je to strašně nahlas a vy jste zvyklí na toho Janáčka, na ty listy důvěrné a na tyhle věci, tak táta utrh z cigár filtry a nacpali si to na uši. Absolvovali takový jako vizuální věm jako z našeho koncertu. No. Ale oni byli tolerantní, takže samozřejmě jako nebylo to, jako, že by to bylo na ostří, no, že by běž, jako, vem si ty klávesy a vypadni z domova, to ne. Ale vím, že tím trošku táta trpěl, že jsem třeba 5-6 let nemaloval vůbec, protože ten Precedence, když jsme založili, tak se nějak strašně rozeběhl jako nečekaně. Že jsme si jeden den dělali jako legraci se Saharou a přivedli jsme si tam 16 letou nějakou holčičku, Báru Basekovou a
najednou uplynulo 5 let a najednou se prodávaly prostě 10 000 desek a začali jsme mít plný koncerty. A protože já jsem takový starosta, který vždycky musí být, ty mě trošku znáš, ano, jako který masí reality a který prostě potřebuje mít všechno podle svých představ od obalu na desku. Já jsem kdysi v nějakém rozhovoru říkal, že bych se představil, že bych měl i vyrobit ten lístek, jako aby měl správný rozměr a barvu. Takže jsem tomu věnoval hodně času, jako i mimo toho hudebního, na to, že jsem dělal texty a hudbu, tak jsem ještě jako se staral jako o všechno. Starosta, druhé mé jméno, to už jsme s Robertem dva. Ano. Ale radost to kolikrát nebyla, pro ty ostatní patrně. Dneska už mi z té hudby zbývá ta radost, ale trošku jiná. Takže vlastně Precedens jako první významná kapela a kdy v Besedě poprvé? Tady bylo strašně zážitků a to je hrozně hezký na té muzice, že ty koncerty prostě jsou neopakovatelný, že? Tam jde nějaká energie z té kapely a ta se vrací tou energií z těch lidí. To možná souvisí s tím, co jsem sebe kriticky o sobě předtím říkal, že neustále jako začínám. Že? Kdysi Cabaně měli také pořad, který se měl začínáme končit, ale já neustále jako začínám začínat. Končíme začínat. Takže neustále, že se měnili ty interpreti. V tom mě vycvičila Bára Basiková, protože neustále odcházela z té kapely a zase se vracela za různých okolností, ať už to byly Stromboli, nebo to byly Dvojčata, nebo cokoliv dalšího. Protože já jsem nevydržel jako být v klidu, tak jsem vždycky vymyslel nějakou alternativu, že jo, a pak tam zpíval Petr Kolář prostě a teď v poslední době zpívala Iva Madašová, a teď je to zase jinak a do toho ještě jsem si vymyslel Lily Madlen, moji milovanou kapelu, která opravdu vznikla tady, protože se mi líbila Dáša za tím barem, který ona tady dělala barmanku tehdy, takovou přísnou, že ona byla jako valkýra. Já jsem říkal, hele, já jsem tě slyšel zpívat na nějaký vernisáž, že ty máš neuvěřitelný hlas, nechceš, že bychom něco spolu udělali. A v té době s náma zpíval Petr Kolář a mně chyběl ten ženský element v té kapele. A ona, no tak přinesl nějakou písničku, tak jsem za týden přinesl první píseň Zvíře a Dáša si to poslechla. Jo? A pak jsme zkoušeli s kapelou a vlastně každý týden jsem přinesl novou písničku a pak jsme tady měli premiéru. Je fakt, že Dáša je charismatická zpěvačka. Vlastně, když vás poprvé slyšela moje žena, Alena Pešková, tak dostala nápad na periferii od Langra, vlastně, že byste udělali vlastně jako taneční baletní představení do Libereckého divadla. A ty si k němu napsal muziku, jak vlastně ta spolupráce. Já si pamatuju, že jsem tady s Alčou byl a najednou ta byla z toho úplně, že tě musí oslovit. To je krásný, že vznikají takhle, že vazby zase jako na jiné věci. A já jsem měl jako řadu zkušeností se scénickou i s filmovou muzikou, takže jsem nemohl říct, to bych neudělal. Ale balet jsem ještě neudělal, to mi chybělo jak střívíčku, jako jsem balet neměl, kolonku jsem měl nevyplněnou. A Alenka je skvělá prostě a vymyslela nádherný představení. Dáša v něm živě zpívala a všichni, kdo to viděli, z toho byli nadšený a já z toho mám nehynoucí radost. A jsem rád, že to natočila tenkrát Česká televize, že to zůstalo zachovaný pro budoucí generace. Tanečníků a muzikantů. Ano, přesně. Zmínil se, že obě tvoje kapely tady měly zkušebnu. Svýho času tady zkoušelo i spousta jiných kapel. Jaký byl ten komunitní muzikantský život v Malostranské Besedě tenkrát za Roberta? No, já už jsem to zmínil, jako, že bylo dobrý, že se tady míchali ty lidi, jako, že jsem tady mohl sedět prostě s Vaby Daňkem, nebo já nevím, s Marcia, s lidma, že jo. To bylo moc hezký a to samé se střídalo nahoře v těch zkušebnách. Pamatuju se, že každá ta kapela k tomu přistupovala trošku jinak. My jsme třeba zkoušeli, jako, že jsme hráli hudbu, ale vedle zkoušela nějaká kapela. Já se už nepamatuju ani možná oni, jak se jmenovali. A byl tam nejmenovaný zpěvák Hejma. Furt byli na chodbě, nebo bylo ticho. A já říkám, jsme se potkali na té chodbě, jsme šli na cigáro a říkám, a vás není slyšet, to je nějaký minimalistický projekt. On říkal, my máme dneska kouřenou zkoušku. Takže vůbec nevydali hlásku. No. Ale pak tam zkoušel třeba Hladík a ten tu zeč poslouchal a říkal, vy máte nějakého šikovného kytaristu. Takže bylo to dostomilý vždycky. No. A ty setkání byly nezapomenutelné. Takže jste tady zažil určitě spoustu věcí. Je něco, co ti utkvělo v paměti? Nějaká zásadní historka? Ty zásadní věci ti většinou neutkví v paměti, protože jsou daný, že jo? Ale tak třeba jsem měl strašnou radost, nikoli z toho radost, že se tady dělá rekonstrukce, ale že se tady dělá taková, jaká nakonec je, že
že se tady prosadily ty věže na ten barák, o kterých mnoho lidí mělo pochybnosti. Jsem rád, že jsem byl u toho, když se na tom pracovalo a když se to vymýšlelo. Sice jsme byli 2-3 roky nucený hrát jako po jiných klubech, ale pak o to radši jsme se sem vrátili. A do dneška mám velkou radost z vás ze všech, kdo jste tady vymýšleli ten projekt, že jste navázali na tu tradici toho Roberta Radosty a že se tady do dneška ty žánry nějakým způsobem střídají. Když některé kapely už jako vymřely, ale zase je nahradil jako nový, tady Martin zase dělá dramaturgie, takže mám pocit, že to je živý furt, jo? Že to je takový nějaký organismus. Jo, já jsem se chtěl ještě zastavit u té rekonstrukce právě, když skončila ta éra Roberta Radosty a vlastně se chvíli nevědělo, co se tady bude dít. Jak jsi prožíval tuhle tu dobu a věděl jsi, co bude následovat? No, tak já jsem byl v kontaktu s vedením věžovým, takže jsem to trošku věděl a považuji za šťastnou chvíli právě to, že najednou se vzal ten starý měsíční přehled jako a řeklo se, hele, my bychom jako z úcty k tomu a kvůli geniu locí tohohle místa bychom měli jako navázat na tuhle tradici jako toho mixu a nebejt ortodoxně rockovej klub a tak dále. Takže já jsem to prožíval tak, jako že jsem byl v takové tenzi, jako jestli to dobře dopadne samozřejmě, to jsme se báli všichni, protože upřímně řečeno, tady se nám hraje úplně nejlíp. To rádi slyšíme. Děkujeme. Martin, zeptám se ještě scénarista. Mně se strašně líbil tenkrát film Tma. Jo. No, opravdu. Možná, že jsem jeden z mála, ale mě to bavilo. Já jsem měl takový jako zvláštní štěstí, že jsem kdysi mnoha a mnoha lety nějak po revoluci jsem napsal scénář do soutěže Miloše Havla a dostal jsem první cenu jako za literární scénář. Tak jsem strašně spichnul a nabídl jsem to tehdy Láďovi Michalkovi, který zrovna dostal asi 8 nebo 10 českých lvů za Je třeba zabít Sekala. A teď si to přečet a řekl, že to bude točit. A teď kolem filmu vždycky nastanou taky peripetie toho jako střídání, ta sinusoida toho, jak všichni jsou nadšený a zítra se bude točit a vybíráme herce a pak ten druhý z toho spadl ten sponzor hlavní a nejsou peníze. Takže s Láďou Michalkem jsem proseděl nedaleko odsaď v 7. nebi mnoho odpolední. Koukali jsme se, jak holky chodí z fitka do fitka a mezi tím mě učil vlastně, jak se píše scénář, protože jsem o tom věděl kulový. Já jsem akorát tak jako blázen, že se vždycky pustím jakoby do něčeho a učím se to jakoby za jízdy. Tak jsem se dozvěděl, že minuta filmu odpovídá stránce ve scénáře přibližně a takyhle poměrně důležitý věci. A že bych neměl být tak vtipný v dialozích a podobně. To bylo strašně užvaněný. No jo, a pak se to rozjelo jako znova a dokonce Amanda Plummer, moje oblíbená herečka z Pulp Fiction, ta si to přečetla a řekla, že v tom bude hrát. Pak to definitivně celý spadlo. A pak to zůstalo ležet a ozvala se mi nějaká produkce po dlouhé době a ty říkali, že by tu Tmu jako natočili a že by si pozvali Juraje Herce, jako největšího specialistu přes horory tady, aby udělal tu supervizi nějakou. Měl to dělat nějaký mladý režisér a Juraj Herce si přečetl ten scénář a řekl, ať toho mladého pošlou domů, že to udělá sám. Scénarista to už od dob Karla Čapka každý ví, že je nevděčná věc, že jo. V Trháku je to skvěle udělaný, jak Svěrák tam stanuje, že jo? A v podstatě ty máš o tom jasnou představu. Teď ještě, jak jsem výtvarník, tak mám jasnou představu, jak to má vypadat, jo? Ještě, že prošlo vždycky, že jsem k tomu dělal hudbu, protože jsem říkal, že píšu scénáře kvůli tomu, abych mohl udělat filmovou hudbu, protože mě nikdo neoslovil. A speciálně horor jsem chtěl dělat. No, takže nakonec z toho filmu, jaký je, žánrovej, Juraj Herc tam připsal jako strašně věcí z druhé světové války, což je jeho prostě téma. A protože já si Juraje Herce strašně vážil a vážím, protože já natočil skoro nejlepší bijáky český, tak jemu se těžko odporuje. Že jo. Takže musím říct historku, kterou jsem říkal mnohokrát, ale která hodně má výpovědní hodnotu o té naší spolupráci. On potom už měl také pocit, že do toho moc mluvím. A teď jsem se dozvěděl, že je nějaká schůzka toho štábu a že mě tam nepozvali. Tak jsem v 2:30 v noci psal Jurajovi, Juraj, prosím tě, co to má znamenat, nepozvali jste mě na schůzku. A během vteřiny, protože on byl také nespavec, stejně jako já, jsem dostal odpověď, dobrý scenarista, mrtvej scenarista. Tak jsem vzbudil Janu manželku a smáli jsme se tomu asi půl hodiny. Tak jsem říkal, já nemůžu se hádat s Jurajem Hercem. Mezitím se ještě natočila Perníková věc s Milanem Štajlerem, s kterým jsem pak 2 roky kvůli tomu nemluvil. To bylo obdobný. Ale dovedu si představit tu SMS-ku, panu Hercovi, jako znám tvé SMS-ky noční. No, už to mám zakázané. Moje dcera Madlenka říkala, že bych měl mít takový mobil, který by měl takovou službu, že se v půlnoci vypne sám.
tak se snažím to respektovat. Ne, ale jsi na sebe přísnej, protože poslední dobou, nebo vlastně ono není teďkon důvod, že jo, ten rok a něco vlastně posílat. V tom bezčasí. Jako. V tom bezčasí, no ale jinak jako přestal už někdy před dvěma lety, ty třemi lety chodit SMSky. Ano. To je pravda. Ano. Nicméně, když jsi říkal, že jsi chtěl mít pod palcem i tu vizuální stránku toho filmu, jsi spokojený s tím, jak to dopadlo? No samozřejmě, že ne. To budu říkat jako. Některé věci se mi líbí moc. Já jsem měl tu čest, protože tam takhle. Rozdíl mezi těma filmama. Do obou jsem napsal scénu, kde hraje kapela, samozřejmě. Nezjištně. Takže první, co vystřihl ve střižně Milan Steinler, proto jsem s ním nemluvil, ale už se zase jako milujeme Milana, tak bylo, že vystřihnul Precedens. Berlínskou zeď jsme tam hráli. Tak to se mě strašně dotklo. A naopak Juraj Herz začal chodit na naše koncerty Lily Madeleine a strašně se mu to zalíbilo a říkal, tu úvodní scénu někdo v tom poli obrovském, v tom lánu, která se mě strašně líbila, protože je to takový klišé krásný, tak říkal, to vyhodíme a začneme toho koncertem Lily Madeleine. Tomu se taky nedá odporovat. No, jo, to je samozřejmě. Takže režisér nás vystříhnul a druhý nás tam jako donutil hrát. Já jsem právě, když jsem to viděl, tak jsem byl hrozně rád, že tam hraje můj oblíbený Doom, protože já ten Doom v té Valči mám strašně rád. Strašně se mi líbí, tak jsem byl překvapený, že ho vidím takhle v této podobě, ale když jsem ho viděl poprvé, tak jsem si říkal, že by si přesně něco takového zasloužil. Mm. Tak jsem byl pak rád, že to takhle vypadlo. Ten barák jsme našli už právě s Láďou Michalkem, když jsme dělali obhlídky a pak jsem tam přivedl Juraj a on říkal, no tak to je jasný. A ještě tam uviděl kostel nějaký a říkal, a v tom kostele to mám točit. A jestli není odsvěcený, tak až to dotočíme, tak ho budu muset znovu vysvětit. Byl fakt vtipný. To byl pan Procházka, ten hrál toho, že jo, to je výborný, řekl. No. Takže takhle, k obou filmům jsem dělal hudbu, no. Což zase musím říct, že třeba ta chvíle vynahradí ledacos, když Juraj Herz furt nechtěl slyšet jednotlivý motivy. Říkal, já si to přijdu poslechnout celý. A my jsme tehdy měli jakou sklepní místnost, kde jsme s Pavlíkem Nedomou, kolegou z obou kapel, dělali veškerou hudbu a přišel tam ten Juraj a prostě hodinu a půl seděl a poslouchal tu hudbu k tomu filmu a pak vstal, aby se slova mě obejmul a držel mě takhle pevně. Říkáš, to zase každý den nemáš takovou radost. Martin, tak další tvý profesi, spisovatel. Kniha, vím, že vlastně byly načtený i některé povídky vlastně na Vltavě. Docela hodně jako Český rozhlas, teď nějak to ubejvá, ale hodně jsme spolupracovali. Jak k tomu došlo, se ptáš? No, práce na spisovatelskou dráhu. No vlastně tím, když děláš texty k písničkám, tak jako, a druhá věc, blízký vztah k literatuře, milovaný žánr. A jednoho dne to jsme bydleli v takovém divným pekelném místě v domě u Černého slunce, to už to samo o sobě jako má taky velkou výpovědní hodnotu. Je depresivní období dvouletý, když nás vyplavila Vltava tady z malé strany. Takže v domě u Černého slunce, kde slunce nevycházelo, byl to Pavlačovej dům, kde jsme se museli podívat na Pavlače, jestli už jeden, jsem začal psát a nevěděl jsem, co píšu. Scénář nebo novelu nebo co já vím. A teď píšu a najednou to skončilo po asi 10 stránkách. Tak říkám, tak jsem asi povídkař. Tak jsem začal psát povídky, víceméně hororový. Já jsem odkojený Edgarem Allanem Poem, jako místo Kaji Maříka, takže k tomu mám blízko. A už to vlastně jsou to tři knihy. No. První se jmenuje Stodola, vydala Paseka. Druhá knížka XYZ nakladatelství se jmenuje Vana s výhledem. A třetí Bod tání vyšla nedávno pod Albatrosem před loňským rocem. Takže já mám jako bez psaní, je mi smutno, takže píšu strašně smutný věci, abych se z toho vypsal. Mě to pomáhá. Myslím, že jsem takový, jako, že ty písničky naše jsou taky smutný, ale přitom my jsme strašně veselá kapela. Veselá kapela, krásně smutný, krásně. Vždycky to tak bylo. Já vím, že kamarád Petr Muk, mimochodem jeden z okamžiků, když jste se ptali výjimačně, Petr Mok chodil na naše koncerty Lily Marlen, strašně se mu to líbilo. Jednou tady byl pod vlivem a vyskočil na podium a začal s nášou zpívat. Nějaký vokály šílený, arabský. To bylo skvělý. A Petr Mok u nás říkal, už když jsme s Barou Vesikovou, když jsme byli v uvozovkách slavní, tak říkal, vy jste nejveselější kapela nejsmutnějších písní. A to je myslím přesně řečeno. To je vždycky v šatně huronský smích. Prostě pak na podium, že stylizace, nová romantika, deprese, stará romantika. Deprese se line z pódia. Ano, přesně tak. Ale máme to rádi. No, díky. Martin, když se zeptám, co připravuješ teď? Je to totiž takový těžký období.
koncerty asi ne. Jak jsem to říkal, jak vždycky vidím ten odraz v zrcadle na konci tunelu a přitom se zapalují cigáro, tak já mám furt pocit, jako, že budou koncerty. Jo? To mi taky. Budou. Takže po spolupráci 5letý s Ivou Marešovou, výbornou pěvkyní, jsme se nějak, tak jako ona se věnuje svýmu projektu výbornému, natáčí desky svoje. A jsem se rozhodl jako znovu, že znovu začnu začínat. A našli jsme novou zpěvačku, já nebudu zatím říkat jméno, protože jsem pověrčivý. A dokud jako nebudeme mít pohromadě, protože ta kapela o tom ani neví, jako že už máme novou zpěvačku víceméně. Pracujeme tak jako nárazově, protože jak jste říkali, doba je těžká, ona je mimo pražská, tak kolikrát ani nemůže přijet, ale začali jsme jako připravovat nové repertoár a hlavně nový písničky jako na nový album. Já jsem fakt nezmart. A už mám vlastně pokrytou nějaký jakoby nosič. Já ani nevím, jestli v dnešní době jako to není úplně entuziasmus jako točit album, nebo jestli uděláme takový jako vinyl nějaký takový pro sběratele. Ale rozhodně chci do studia. My jsme natočili nějaký věci s Ivou, teď jako upravujeme. Takže pracujeme a s Pavlem Nedomou se vídáme tak jednou za týden. Upravujeme věci normálního repertoáru, protože nemůže být koncert bez doby ledový nebo bez Soumraku bohů samozřejmě, takže na těchto věcech pracujeme, pak si natáčíme taky demosnímky s tou zpěvačkou novou, takže jakmile bude ta možnost, co jsme si mysleli naivně, jako, že to bude teď, tak to bude asi později, ale furt vidím, jako, že musíme na to pódium, jak s Lily Madlen, tak s Precedence a možná, že uděláme nějaký koncert společný, když budou holky kamarádky, což je těžká kategorie, ale když se mi to stalo, že právě jak jsem založil Lily Madlen, tak se vrátil Bára po 10. do Precedence a udělali jsme desku Aurora a holky se zkamarádili Dáša s Bárou a tak jsem pro ně napsal duet Amor Muerto o dvou lesbičkách a pak jsme měli řadu velmi úspěšných koncertů jako společných. Že si, víš, udělám vlastní předkapul, kromě toho lístku. Jo, to hezký je to. Martine, a ještě připravuješ výstavu nějakou, nebo měl jsi něco teď v hlavě, že bys něco nového, co se týká výtvarního umění, nějaký nový obraz, nějaký nový téma vlastně obrazu? Ano, úplně jak kdybys to věděl, jak kdybychom se domluvili. Chodím, abych se nezbláznil, tak chodím každý den do ateliéru. Opravdu 6 dní v týdnu jsem v ateliéru. Jak je ta depresivní jakoby doba, tak jsem přestal malovat ty strašně depresivní své obrazy a začal jsem malovat takový fantastický krajiny, takový ostrovy v mořích a takový jako no, novoromantismus zvláštní. Úplně se mi jako změnil styl, že když přijde kamarád nějaký do ateliéru, říká, bych nepoznal, že je od tebe. Ale bude to modrý. Právě, že ne. To je v tom jsem ukončil jakoby modré období. No to víš, že tam vždycky kousek jako proužek musí být. Jako, ale jsou hodně, hodně barevný, hodně pestrý a výstavy. Takže jsem měl mít loni v březnu výstavu. A se přesunula na letos v březnu a teď se posunula někam do nekonečna. Ale v jedné pasáži, je to až skoro u Hibernů, je to taková art pasáž z Příkopů a vede to na městí Senovážné. Na Senovážní. Ano. A tam taková šikovná... Česká národní banka pasáž. Ano, děkuju. Krásná. A tam taková úplně skvělá kurátorka Šíla, která se jmenuje René Mužik, vymyslela, že se tam do těch výkladních skříní jako začíná dělat trošku doupryč ty kýče, co tam byly a začíná se tam dělat výstavy. A příští čtvrtek, někdy po Velikonocích prostě tam jdu pověsit obrazy, protože budu vyset ve výkladní skříni. Tak ještě jednou, Martine, pozvánku. Ano. Koliká to bude? To je jedno. Bude to tam 2 měsíce, jo. A prej tam chodí lidi a prohlížej si to, což je bezvadný. A je to dobrý nápad, protože když nemůžeš vystavovat ve výstavní síni, tak prostě jdeš vlastně do prostoru jako živýho, což je docela dobrý. Takže pro kolombidoucí tam bude k vidění. Ty to sformuluj, protože víš, jak se jmenuje ta pasáž. Pasáž v České národní bance. Já vím, že tam sídlí Česká národní banka, ale pasáž je to krásná, funkcionalistický dům. Dostane se na Senovážní náměstí. Přesně, vlastně, přesně tak. Tam, kde byla dřív Česká televize, tam sídlila. Ano, a já budu úplně mít výhlední skříní vlastní u toho Senovážního, takže kdo bude mít zájem, tak se může podívat a budu tam mít ty nové věci právě. Ty nemodrý. Určitě zazdílíme u nás na facebookovém profilu. Ale abyste si zase nemysleli, že ty nové věci jsou nějaký jako moc veselý, teď jsem udělal takový
dva obrazy, kde je taková ženská, jako, jmenuje se to Noční koupel, stojí v takové hladině někde v dálce místo vycházení slunce atomový výbuch. Tak je to v pořádku. Marký, dobrý, je to všechno, jako, jo, jo, je to všechno zase tak, jak má být. Ano. Takže už jenom začít hrát a bude všechno v pořádku. Probrali jsme hudbu, probrali jsme malování i psaní. Věnuješ se neuvěřitelné škále oborů. Měl jsi někdy ambice dělat ještě něco jiného? Nějaký sochání třeba? To vůbec. To mě štvalo i na akademii, jakože jsem se špinil od týliny a nešlo mi to, tak to se přiznávám. I když mám kamarády, skvělý sochaře, Jardu Rounou a Stefana Milková, tak tohle jako neumím a umět nikdy nebudu. Co bych ještě jako dělal? Jako cimmermanský? No, třeba nějaký jiný nástroj než klavír? To vůbec ani na to neumím, že opodobně jsem se nikdy nenaučil, tak to za mě musí hrát Pavel a já se vážně tvářím a opírám se o ty akordy tam věčný D-moll a tak. Měl jsem takovou ambici, že bych nedělal nic, že bych se válel se psem na louce. Teď mám mnoho příležitostí. Máme krásného pejska Barneyho, který je černý a jeho maminka je zlatý retriever, to se přesně vypovídá o naší rodině, že musíme mít vždycky něco extra. Tak s tím trávem, já jsem v podstatě línej, ale zase mám v sobě tak nějaký mechanismus, jako který mě nutí furt něco dělat. Akorát to musím dělat rychle a dobře. Abych se u toho nezasek. Pak nám pošli SMS-ku, Martin. Čeky, tak v jednu, ve dvě. Jo, jo, neboj, neboj. Já jsem se teda odnaučil mít telefon v ložnici, takže můžeš posílat, můžeš posílat. Prosím tě, mě vůbec nikdo nevolá a nepíše. Manažerka Lucie mi vždycky koupí diář, abych měl. A ten loňský byl tak smutný, že když jsem se díval na prosinec, tak odhadu, kde jsou asi Vánoce, se objeví v obýváku stromeček a tak. Ale jinak jsem za celý měsíc měl tam napsanou jedinou věc a to byla kolonoskopie. Tak bych si představil, že by to mohlo být jinak. Jako. To není dobrý koncert. No tak jo, tak budem doufat, že to bude jinak co nejdřív a že se tady potkáme a budeme moc navštívit tvůj koncert nejenom my, ale i diváci. Stejně tak jako nějakou výstavu. Ještě jsem se vlastně nezeptal, píšeš něco? Já jsem hodně aktivní na Facebooku. To mě nějaký předsvědčila Lucie, jako protože já jsem tím opovrhoval, jsem myslel, že to je taková platforma, kde se jenom lidi hádají neustále. A podařilo se mi během 5 let tam vybudovat takový ostrov naděje, protože tam nikdo nikdy vůči nikomu nic nemá. A teď se to ustálilo na tom, že každý pondělí na Facebooku pod mým jménem, Martin Němec umělec, aby to zaznal, tak nějaký příspěvek, takový jako fejeton s nějakým obrázkem nebo fotkou. A mám z toho radost, protože lidi i v téhle době jako říkají, že jim to pomáhá, protože se snažím být, jsme se před chvíli o tom bavili, že slovo pozitivní je teď jako dvojznačný a dvojsečný. Pozitivní, v dobrém slova smyslu, což bylo docela těžké, protože jsem prodělal před měsícem covid a vůbec se mi nechtělo to napsat ani. A pak jsem se donutil a říkal jsem, a nebudu vůbec o té nemoci psát a nebudu nic depresivního, protože já nebudu se rozčilovat na někoho, i když je tolik možností a příležitostí. A to vzpomínám tam na všelijaký věci a dokonce to vyšlo i knižně, dá se to objednat na mém Facebooku, jmenuje se to Krásný den. Takže tam nemůžu psát jako negativní zprávy, že? Krásný den. Stefan Milkov mi říkal, že to je až moc pozitivní a že bych tam měl občas dát nějakou veselou historku z koncertu, tak jsem tam na jeho počest, protože měl narozeniny, nedávno dal historku, jak jsme hráli. Bohužel to nebylo tady teda, to musím říct, to byla rekonstrukce. V jednom nejmenovaném klubu Vagon přišla tam jako krásná ženská a najednou, což se mi nikdy nestalo, a to jsme jako měli velký koncerty a měli jsme jich hodně, ale v tom malinkém klubu byl pár lidí na lidem a na mě přistála podprstenka, a když bych vyzýval k tomu, tak já jsem byl z toho tak jako nesvůj, protože se mi to nikdy nestalo. Takže Mike Jagger nehne ani brvou, ale tak jsem tu prstenku tak jako odnášel do té šatny opatrně. A bylo rozstavený, že se ozvalo taky zaklepání za chvíli na dveře. Pane Němec, já jsem vám chtěla udělat radost, ale ta podprsenka byla strašně drahá, abych si ji zase vzala zpátky. Takže bohužel trofej mi nezůstala. Takže Madame takhle vzala otázku, jestli máš schovanou. No, takže takhle je to s tou slávou. No. Jak říká David Koller správně, jsme v zemi, kde je člověk slavný jenom 2 hodiny, když se sedne do auta, vyjede jakýmkoliv směrem, protože je to tak, jsme malá zem. Nesmí se z toho někdo sfamfrňat. Obzvlášť, když nemá z čeho. Ty máš, jako hodně si toho stihnul a stíháš, takže to je krásný. Já myslím, že to je tím, že jsem ten blíženec, takže jsme na to dva. Jo. Takže my, Martine, jsme strašně rádi, že jsi na nás udělal čas.
budeme se těšit, až ty budeš tady na tom pódiu se svojí kapelou a my budeme tamhle dole a strašně se těšíme na nějaký koncert. A půjčte se od někoho podprsenku. Půjčíme, seženeme ti podprsenky i kalhotky, ale zorganizujeme. Jo? Skvělý. Zafungujeme jako produkce. Díky vám. Díky. Moc krát děkujeme. Měj se krásně a pozdravuj celou rodinu. Ano, určitě mi rád. Díky moc, Martine. Ahoj. Ahoj. Poslouchali jste Besedění s Martinem Němcem. Děkujeme, že jsi byl hostem dnešního podcastu a poslouchat nás můžete na YouTube, na Facebookovém profilu Malostranské besedy, na SoundCloudu nebo na Spotify. Budeme se těšit zase příští pátek. Co je to podcast? To je něco jako rozhovor? Ano.